Tak teď se nacházíme v Bystřici nad Pernštejnem, v jednom z promítacích míst. Zatím vidíte, že tady nikdo není, ale všechno už je připraveno. Takže čekáme už na ty návštěvníky, kteří už nám sem pomalu začínají najíždět. Náš festival je o mladé studentské tvorbě, to znamená, že se tady odehrávají workshopy, které jsou určené studentům středních škol, které se zaměřují na filmovou tvorbu. Workshop Filmová tvorba spočívá v tom, že přes 20 účastníků se rozdělilo do 3 družstev a mají za úkol vymyslet, sepsat, natočit a sestříhat krátký filmový příběh. A já bych tady měl být od toho vysvětlit nějaké základy vůbec filmové řeči a toho procesu, jakým film vzniká, a upozornit asi na takové ty nejzákladnější chyby, kterých se člověk při natáčení filmu může dopustit. Tak na workshopech animace tam děláme ploškovou animaci. Děcka jsou rozdělení do 2 štábů a každý z nich si vytváří svůj vlastní film pomocí papíru a různých plochých materiálů, a tato technika je vlastně jedna z těch klasických, patří vlastně mezi stop motion techniky jako loutka a ostatní takovéhle ruční klasické techniky. Současné trikové technologie jsou strašně krásný, strašně zajímavý, umí to hrozně moc, ale že bychom se měli nechat tím převálcovat. Tak já se tady v tomhle krásném prostředí pokouším už druhý den a zítra teda třetí den naučit studenty to, co jsem v Praze učil 2 semestry, tady na to mám 3 dny, to jest umění psát, umění napsat povídku. Mluvíme o takových věcech, jako je kompozice povídky, dialog, charakteristika postavy a tak. Co je pro mě nejdůležitější, vměstnat to, co všechno vím o reklamě, do 3 hodin. Na to se hrozně těším. Já bych ten workshop chtěl rozdělit do takových 2 částí. První část by se asi studenti měli něco dozvědět o reklamě, protože nepředpokládám, že někdo ještě v ní spilnosti něco nastudoval. A na druhou část, protože tu jsem chtěl dělat praktickou, takovou hrozně hezkou věc, já jsem věděl, že budou vymýšlet nějakou reklamu, ale nevěděl jsem kterou, a úplně ideální je vymýšlet reklamu na příští ročník tohohle festivalu. Každý večer promítáme filmy venku, tady nebo na náměstí, nebo i ve vnitřních prostorách. Zároveň u toho festivalu je soutěž studentských filmů. Tak studentský film mám zvláštní vztah, protože v roce 54 jako 15 let jsem šel na filmovou školu a vlastně u toho filmu jsem byl těch 70 let nebo 60 let. No. Brzo jsem začal a pozdě skončil. Ten program je velmi bohatý. Jsme všichni nervózní, jak to dopadne. Festival končí, dílo se podařilo, všichni jsme spokojeni a těšíme se na vás příští rok.